Konečně. Já jsem koukat. Já jsem se mám připojen na jiný server. Dobrý den, čapeček, má hotovou celou mapu. Nemá freeplay. Má celou mapu hotovou, no ty jo. Freeplay máme taky, teď máme teď freeplay. Nebo já nevím, jestli má on freeplay nebo progression. Počkej na mě, já chtěl být na korbě. Kdybych rád, já to auto vidím dvakrát. Mě se bojím. Bye bye. Prý driftuje, kámo, pak se podívej na mě. Mně nefunguje trochu řízení. Ty vole, kámo, může to být? Skákej. Držím furt. To bude speed. No, no, já se točím. Vyhodil mě to. Ne, nepřejedeš. Mě to neběhá. Ty koko. Už se tam skoro vypiču. No, řídíš. Dobrý, řídíš. Trochu chytnout nějak tady. Počkej, stoj. Počkej, já nechci řídit. Vyřídíš, no? No, ty vole, se bojím. Ty vole, já jsem se posral. Drží tě, dobře, držím. Chytnu se, počkej, stůj ale. Chytnu se tebe a tebe. Na lištěny. Jak to křeček sedí. Pojď si zepředu, vypadá si křeček, ty vole. Ty vole, se bojím, já se myslím, pomoct, se bojím. Držím tě. To je démon. Já taky to jde, no, ale na hovno. To bych nechtěl. Čau. Ale držím tě, jsem tě savenu, jak svině. Kdybych tě nedržel, tak vypadneš. Jsi v autě furt? Já bych řekl, že furt jo. Furt jsi v autě. Můžeš řídit tak normálně. Jako mě normálně jezdit. Buď tichý, já jsem specialista na tyhle věci, ale já ti chytnu se dovnitř. Vole, přestaň se chytat mě a já držím tě za hlavu, chytí se toho řidičového panelu. Dobrý. No jeď. Možná se vrátí za auto na té straně, který jsem. Já taky něco zasadím, počkej. To byl kvalt. Kurva. Ne, přestaň toho, budu řídit já, ale nech toho, jo. Prostě proskočí, kurva. Tak to není dobrý nápad. Já nechci pod auto. Jsem omdlel.
Tak já tě vyhodím z autem, vole. Jo, vole. Hej, kámo, fakt toho nech už. To vidím, vole. Fakt toho nech. Možná vyletíš. Neroblí. Zastav. Dobrý. Jednou rukou se chytí mě a jednou druhou to jakoby napravo, ne? No, dobrý, tak mě kroutí. No, tak ty vole, tak, no, tak ty jsi, no dobrý. Je. Ty. Pro mě jsem nekoukal na kameru. No málo jede. No, aha. No. Ty protože mám letěl, pičo. Furt jedu a nezastavuju. To byl drift. To hodil neutrál. To kreslo. Sekl jsem to. Super, že jsem... Já rolím už jo. Můžu. Jak tě mě sekne i ten hovor, jako to voláme. Prostě trochu... Já jsem venku. Můžu dát first person? No to bych radši nedělal. Myslíš, že půjdu s tím, přes tím, ne, to přes na ten. A jak ty mody jako do toho dáš, aby je viděl, kdy budu jako spavnou? Úplně stejně? No ale jako ty vozidla teď budu nechat po mapě. Podle mě je spawn menu tady bude. Tak to si užij. Co? Normální v Rusku. Hej, křeček se mi dotýká nohy, vole. No ty odletíš pryč tohohle auta, jestli mě budeš rád, vole. No. To se dí. Přilítl, ale. Říká se to. To není dobrý na zapení. Mám to převrátit? Okay. Ne, já furt jdu. Já to furt řídím. Mám sice... Já jsem na kapotě, ale... Já mám hlavu v tom... Já mám hlavu v tom... že mám uletit, podle mě. Bych neřekl. Vážně? Protože tě držu vozem. Jak to přešiješ, ty vole? Tak úplně jak jedu já. Utícho. Bylo jenom 2 piva. Ty vole. Piči, už letím, čau. Už nemůžu řídit. Už nemůžu. Počkej, já už můžu zase, dobrý. Kde seš? No tak super, zase, no speed glitch. Já se točím. A ty dá táta. Kde seš?
Já jsem viděl taxometru. Já jsem možná rozbil hru. Já mám trochu páčko, trochu jiné, než by měla být. Ona trochu jakoby... Jo. Tak jsem jej, no. Ne, dobrý. Kati vodka. Mám problém. Já jsem točil se a má jsem letěl do moře, Kati vodka mě zachránila. Říká, Kabirutka, co tu meleš. Já už se letím do prdele, no. No. Ty píčo, podíš na mopu. Má turbo fordele, nebo já nevím. No tak já se vidím v moři, uprostřed moře. Podíš na moji obrazovku. Letím. Tak se podívej na moji obrazovku, na Discord. Mám ještě jednou, ne? Tak počkejte, dělej. Vidíš? Ani teleport nefakčí. Ha, už letím. Dobrý, už letím. To bude nějaká věznice. Tady je hrad? Tak šrontem. Já jsem líbil. Pěkně pozdě. No. Ty nenatáčíš. Jak dlouho? Už se podívej. Kolik? A voláme 46 minut. Jsem tu asi kasno. Tady je green skin. To chci, dobrý. Pojď ke mně na ostrov. Jo? Ty už tady je? Dejte světlo, to potřebujeme. No, já jsem oddal, mě zavolilo světlo. Počkej, světlo potřebujeme. Nevakčí, proč vedeš mě? Já jsem to prostě tím debilcem. Kouma. Nepotřebuju, já se to propaguju. Jsme to trošku rozhodili.
já jsem... Kámo, proč to crashuje do piči? Čau.